Takže krásné dobré ráno. Já jsem dneska v přerově a jedeme. To vám nebudu říkat. I když vy to víte z názvu. A jedeme Moravanem 724 a jedeme vám to ze čtvrky. Takže tak. No a cesta byla v pohodě, byly tam takovýhle displeje s rychlostí, takže dobrý. A po cestě jsem natočil nějaký záběry, takže tak. No. A potom už v Břeclavi čekání na rychlík, nebo spíš nějak do Znojma, a toto je náš Moravan. A protože tam bylo docela dost hluku ve vlaku, tak to máte takhle dodabovaný a je tady první záběr. A cesta a směr Znojmo. A záběr 854, vezmaj mě. Tam je Znojemský viadukt. A tam do 5 minut pojede vlak. No a potom jsme šli dolů, kdy, bylo tam ráno prostě kolo, potom jsme šli do města na zmrzlinu, ňami, a další fotka z Znojemského viaduktu, a abyste mi věřili, že jsem prostě ve Znojmě prostě, no tak. A další záběr 854 ve Znojmě. Tak člověk jde do vlaku. Dveře píšou, že dveře nepoužitelné. Dobrý no. Cesta domů. Nic jsem nenatočil, protože jsem usnul. Tak aspoň Břeclav.
Tak, lokomotivy v Břeclavi máme, můžeme dál spát. A nějaký rychlík, typoval bych to Moravia nebo Porto Moravica v Přerově a nevím proč tak daleko zatáhl. Máme Trans, LVčko, Vectron a Trax. No a já moc děkuji, že jste se dívali a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru. Zkusíme sem dát takových 30 lajků a tak no, já se hrozně omlouvám, že mi tenhle vlog trval hrozně dlouho zestříhat. Ale ztratil jsem záběry z SD karty a nakonec se mi je povedlo dostat zpátky, takže aspoň něco. A tak no, takže se mějte a čau.